Od března jsme na Plusu každý víkend vysílali vědomostní souboje na univerzitní půdě mezi studenty a jejich pedagogy. Ukázalo se, že i akademici mají mezery ve vědomostech a několikrát dokonce se studenty prohráli. Herec, režisér, pedagog a také moderátor vyzivatelů Jiří Havelka je s námi ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Jak tedy dopadlo to měření vědomostí a měření sil mezi studenty a pedagogy? No, pokaždé jinde, my jsme pokaždé natáčeli na akademické půdě v tom konkrétním městě a ten výsledek konečný po těch deseti dílech je k podivu 5-5, čili studenti versus profesoři nerozhodně. Čili studenti se vyrovnají profesorům ve svých znalostech. No jak jde, samozřejmě nutno říct, že se těm studentům dost nahrávalo, mohli být dva proti jednomu profesorovi, čili v tom prvním kole, kdy byly ty otázky odborné, se mohli radit mezi sebou a ještě takových pár skrytých výhod tam bylo, protože jsme um, se snažili to dorovnat jakoby a ne vždycky se to teda povedlo, no vlastně, no. Ony ty soutěžní otázky byly na půl z těch studijních oborů, ale na půl také všeobecné, které dělaly těm vyzivatelům vlastně největší problémy. No popravdě řečeno to byly spíš ty oborové, paradoxně. A což možná bylo dáno i tím, že člověk je víc nervózní, protože to je to, co by měl vědět a když to v těch všeobecných potom to bylo takový uvolněnější. Vy jste, jak se říká, na hruškách nachytali také například i předního českého sexuologa docenta Jaroslava Zvěřinu. Poslechněme si krátkou ukázku. Dějiny lásky z roku 1927 byly vydány pod jmény doktor Hinek Záruba a Jiří Votoček. Skutečným autorem je ale někdo jiný. Víte kdo? netuším. Štyrským? Nebyl to štyrský, je to básník S.K. Neumann. Co to je chemsex? Netuším. Chemsex je označení pro praktiky spojující drogy se sexem. Děkuju za a... Ponučen. Pan Zvěřina se dozvěděl novou věc a my jdeme na poslední možnost získat bod v prvním kole. Co to je cybersex? Já se tady vzdělám. <laughs> Cybersex je virtuální sex přes internet. Ten sex znám, ale ten výraz neznám. Ten... <laughs> <laughs> tak doporučujeme určitě posluchačům, kteří nestihli, vyzývatele, že si můžou poslechnout i tento díl na našem webu plus rozhlas.cz. Jiří Havelka, moderátor vyzývatelů, je s námi stále ve studiu. Jiří, ta první série vyzývatelů tedy skončila, je už uzavřená. Budete zveřejňovat otázky i se správnými odpověďmi? No nevím, jestli úplně ty konkrétní otázky, ale rozhodně na vizivatele.cz se dá najít záznamy všech dílů a to včetně o obrazu, protože to bylo i natáčeno, čili tam je možné vlastně ty otázky dohledat. Vy sám jste nejen tedy moderátor vizivatelů a divadelník, ale vlastně také pedagog, vedete katedru alternativního loutkového divadla na Damu. Přijal byste takovou výzvu, šel byste do vědomostní soutěže se svými studenty? No tak pravdě řečeno samozřejmě jsem o tom hodně přemýšlel prakticky každý díl a asi bych šel a asi bych potom možná skončil v té škole. Co vás nejvíc bavilo na moderování vyzivatelů? ta atmosféra v tom, v tom sále, že opravdu většinou se podařilo najít vlastně dost takové otevřené pedagogy i, i, ty studenty a bylo tam cítit takové to jako vzájemné špičkování, že se znají z té akademické půdy a vždycky jsme začínali v sedm večer ten, to natáčení a bylo to taková příjemná atmosféra vždycky v nějakém alternativním prostoru toho, kterého konkrétního města, tak to mě bavilo, ten živý zážitek. Říká Jiří Havelka, herec, režisér a také moderátor vyzivatelů na Českém rozhlase. Plus. Díky, že jste přišel za námi do studia. Děkuji.